Pánička si hlídá, podívej. Hele, výborně. Tak, jak vidíte, ty pejskové koušou opravdu všude. Poslouchejte. Podívej, a už ho má. Super. Stůj tady, neboj se, jsem tady. Výborně. Škulka, ano. Výborně, Siori. Paša. Ano. Ten pes by měl samozřejmě mě ubránit, jo? To znamená, když se s někým potkáme na ulici a ten člověk na mě zaútočí, ten pes by měl zareagovat a... Chcete kucek podat nějakej? Dobrý, on šetří, já se... Jak jste viděli, ten pes nesmí se brát střelných zbraní, jo? Jsou psi, který prostě mají reakci na zbraň a pak hnedka utečou. Už je nevýhoda, jo? Samozřejmě takový psi nejsou do služby. Já nezadržení na letě. Jakože tam utečí, jo? Tamhle jako tam utečí. Koukejte se na kouše. Hele, koukej, on se skala za kladibušky. Do kladibutky. Ty ti zbouraj. A už ho tam bere. A už ho tam bere. Koukej se, už ho. A spadne celá kladibutka. Podívej, jak ho tahá. Podívej na to. No myslím si, že by si skáknul do toho záchodu, teda, kdyby někdo tam vytáhl. Koukej teďka, nebojte se, děcka. Koukej. Kadibutka spadne. Ježišmarna, kadibutka spadne a bude mi stavět, ty jo. Tak jo, děti, tohle to zatím stačilo, jo? Díky mu. Vím takovýho penduláka na zemi. Už to rozprává. Jako na rytíře, přesně tak. No, velko. Přesně tak, jsme takový rytíři. Akorát je blbý, když je potom hodně velký teplo, tak jsme takový upečený rytíři. Upečený v troubě. Má pes. Pán nám popíše, co nás to tam dává, nebojte se.
bola. Nech toho, radíme. To není meč, prosím tě, neboj se, všechno nám řeknou. To je obušek. To je Darth Vader slyčený. No, vy to neznáte, braný jste ještě neměl. Ticho. Tak, co mi chybí, jsou ruce. Já se přiznám, já ty ruce moc nepoužívám. On tak člověk není moc ohebný, takže ty ruce nějaká mě neměly velikost. Tak. Takže pán má dlouhý, že jo, ruce. Máme dlouhý. Já se doplním. Takže díky, tohleto je protiúderový komplet, to znamená, člověk by měl být komplet chráněný od nějakých dlažebních kostek, od nějakých molotových koktejlů, to jsou takový ty zápalné flašky, které po vás hodí. Pod to se nosí takováhle kombinéza. Máme ještě jednu kombinézu, ta je taková protihořlavá. Ne, že by nehořela, ale vydrží prostě takový ten náraz, když pod váma vybuchne nějaká zápalná fleška a prostě vás to takhle ožahne, takže ta kombinéza by vás měla zachránit, jo? Jak vidíte, máme chráněné nohy, stehna, nějaký rukavice, když já nosím jiný, protože tady v tom člověk necítí vodítko v ruce, potom samozřejmě hrudník, na hlavě helma a pak tady jsou ještě nějaké takové ty ruce, ty jsem zapomněl, protože sebou nevozím. Co se týče tady tyhle ty plynové masky, ta se používá hlavně v případě, že se hází mezi třeba nějaký dav rozlícený, nějaký plyn, jo, to znamená nějaký slzný plyn, myslím. To znamená, ty lidi, kteří tohle to nemají na hlavě, začnou jim slzet oči, začne štípat jazyk, není to příjemný. My, psovodi, se přiznám, pokud se k tomuhle tomu dojde, my radši vyklízíme bojiště, protože pes takovou žádnou masku nemá, proto psa to je hodně, hodně nepříjemný, takže my se tomuhle tomu snažíme vyvarovat. Opravdu moc tohle z toho nepoužíváme. Radíme, pojď sem. Pojď sem. Radím kyselu, pojď sem. Tak. Tak, aby si se třeba potěžkal, jo? Jestli chcete, klidně si to pojďte ozkoušet. Bacha na čepice. Bacha nerozbiť. Ono to moc rozbiť nejde. Dobrý, Pavle. Máte z čepici dolů. Kdo chce helmu na hlavu? Helmu, pojďte si vyzkoušet, kdo chcete. Dej tak, šapky dolů. Dobrý. Tak. Pozor na uši. Dobrý. Já vím, ježišmarja, oči bacha. Dobráš? Honzo? Taky to vlastně, jako malý hasiči, byste tohle to měli používat, že? Jedno se vyjadří. Já chci to mému. Máme ještě jednu, ale tak se nestrká to tady ještě jedna. Rozdíku si vám, vyzkoušet si. Dostaneš se tam. Tak, pojďte si zkusit. Pojďte, resmáme. Dneska pak většinou běží kysílečce v hlavu. No, tak to tak vyhlásí. Dobrý. Ráda. Tak, čepit si dolů. Tak, děti, pak ještě vám ukážu. Sednout, nekrafat. Tati, přištávu to udělí. Taky. Vy máte dokonce dvě, jo? No. Vy jste uzmuli dvě. Pojďte, zkoušej taky to je, když to máš na čuňu. Máš tu svoji kebulku maličkou. To je těžký, viď? To je plynová maska, přesně tak. Já jsem viděl jedině plynovou masku, ale zelenou. Ježíše, aby ti to neupadlo i s hlavou. To je víc silný krky. Já tam dám doplacuji svůj výstroj. Tak běžte na sedm vždycky. Tak ne, můžete tady počkat a já něco, nějakého kluka paní vedoucí vybere, do kterého oblíknu úplně do toho, tak, Pavle, seš co mám ten policista. Tak pojď. Tudej si čepici, neprůstřelnou vestu, se nahoru, přilbu. Sedněte si ostatní, jo? Sedněte si jediný. Takhle. To je to těžký balíku. Je to těžký, jo? Otoď se na nás, vidíte se otoč. A teď jak z něj půjde strach, teď je takhle otoď se na nás, tak. To je paráda.
Uneseš to ještě chvíli? Jo. Tak už je tady jaké projít, abyste tě viděli zblízka. Potěžkejte si to. Jemá, když dostanete přes nohu, tak můžete mít jelito jak tele. Jelito. No, to by byla přeražená. No to není těžký, ale když si dostaneš na zadek, tak si tady nenese. Tak dítě, já vám ukážu ještě. Baterku, tohleto je víc. Můžete z toho vytáhnout. Jenom vytáhnout, Pavli. Ne, posuňte si to. Posuňte si to, když budete si zkusit vestu, jestli neupadnete. Na, upadněte. To je těžší, než to upadnete. Bacha, hlava. Ruce! Chcete někdo vlíct tady do toho, třeba klidně můžete. Kluci, podvěřte si to zkusit. Trať, čepit se dolů. Dobře, že jo. Tak, Maliso, pojď. Upadneš s tím. Díha, viď? No, tak si představ, že to má... Pojď, jdeme. To je lehká nepřištěná vesa, sohle. Těžko máme svíncem a... Jsou taky, no, ale... Jsou ty generální desky. Ukaž se, Niky. To střelí, tak tam... Třeba tu kinetickou energii na plochu, aby to nepro... Ne. Poté si zkusit oblek. Pak když do tebe tak uknu, ten, a hlavu. Tak vidíte, to není obole. Volí? Vidíš, paráda. Tak pojď blíž. Tamhletím a tamhletím obuškem. Ježišmarná, víč. Co si štíteš? Ty jsi trošku připravená. Já kuřad a pavlí. Ty jsi nejvíc vypral na díme. Vypadáš jako nějaký růstej lidí. Tak on, co chceš ještě tuhle těžkou? To je údajně lehká. No tak pojď. Podrž. Tak tam budeš říct, že budeš pěšit poznámku. Tak budeš pojít, že budeš pěšit poznámku. Tak ty pizzo. Neblbni se na něj boucháš. To vidět, tak to dám nejmenšímu, no. Ty upadneš s tím. To víš, že to nám tady. Ale drž ho, já to tam nestál si. Jo, to je. Jak lesa, ale. Já si potřebuji, aby ho tam letat. No tak budej. A pak jdem zpátky.